Takže zdar lidi, já jsem Spark a já vás vítám u nové hry, dalšího videa takhle na našem kanále. A tohle je první hra, kterou jsem se odhodlal natočit. Je to Gothic, je to stará hra, ale dost dobrá hra. Takže já vás teďka nebudu, no, prostě tam nebyly ty obrázky a takový ty sračky. Takže já jsem Diego. No to mě nezajímá prostě a tady si to jenom tak odkliknem. Jinak tohle dodělám, tenhle let's play bych měl dodělat. Uvidíme, jak prostě budu mít čas a jak vás to bude všechny samozřejmě bavit. Protože jako bývalý let's play, na kterýho prostě se nikdo nedívá prostě. Pokud vás to bude prostě někoho bavit, tak určitě budu pokračovat. A jak vám můžem říct, kolik je nás ve studiu, takže zakladatel je Mike Rico, už od něho bylo video, nějaká informačka, taková ta sračka prostě. Já jsem Spark, nejlepší z těch třech, ne, kecám, ne, ta sranda. Já jsem Spark a třetí je Crazy Man Lanky, nebo Lucky, já nevím teďka. A čtvrtý, to budeme teprve hrát, jo, čtvrtý bude Mrdark, ten už taky chce, už se k tomu vrací a říkal, že do toho bude, že doufám, že a ještě jeden by měl jít, můj kamoš, ještě jeden. A tady je jedna svině. Takže nás tu bude 5. Ty začátky, tyjo. Můžu říct, že ty začátky mě teda moc extra nebaví, ale tentokrát se podíváme do starého tábora. Já jsem byl vždycky novým, ale tentokrát doporučuji pro začátečníky hodně novej, ale dneska si dáme starý, protože si myslím, že já si tady ho přejmenuju. Diamond Studio. Já nemám si zaplý stopky, ale to je moje chyba. Příště si asi zapnu, nebo počkat, asi ho zapnu ještě teďka. Ale bude mi to k ničemu, 10 minut nahrání. Ale já to udělám možná delší, ne 10 minut, no. Tak prostě, nemůžu jít prostě, nevím jaká je teďka povoleno natáčet. Jakože natáčet, jak dlouho natáčet na YouTube. Teď opravdu netočím, protože já jsem byl dřív ve Studio Bet a tam už jsem mohl dělat takový trošku delší videa. Nevím jak to je teda zařízeno v těch nových kanálech, ale myslím si, že to je asi nějak časově omezený. Teda aspoň podle mě. Když tak mi napište do komentu, jestli je to pravda, nebo jestli ne. Jestli se může natáčet neomezeně video. A nebo jestli je to nějak omezený časově a tak dále. I tak mi to prosím vás napište, protože já opravdu nevím. Protože nikdy na nový kanál jsem nikdy nebyl. Tak jenom jsem měl svůj, ale ten mi kamoš nechal. Protože to bylo studio a už nechtěl natáčet, takže už tam bylo 50, ne 30, 36 odběratelů, přesně 36, tak. Teďka je tam 50, ale já už jsem to opustil, protože kamoš už to chtěl zpátky. A mě už se tam prostě v tom studiu nechtělo být a s tím to tam nebavilo. Tam prostě bylo několik nedodělaných videí, který kamoš nedodělal a to mě celkem nějak jako strapňovalo. Já nevím, jak bych to řekl. Prostě nějak nějak se mi to prostě nelíbilo. No tak, prostě.
malý šmrchožrout. Chcípni ty prase. Takže teďka půjdu já do starého tábora a tam budu plnit úkoly, abych mohl být snín. Potom stráž. No a potom prostě budu plnit úkol pro nový tábor, abych prostě mohl být dom mák, vody a takový ty sračičky. Teďka samozřejmě jsem už v tom, už u spáče v chrámu, jak jsem teďka hrál, ale to jsem jako nedělal display, já jen tak hraju obyčejně a už jsem u spáčova chrámu. Tak vám můžu ukázat, jak teď, jakože, jak to vypadá, když je to profesionálně. Ne, ty vole, tady ne, vůbec, jo. Tak si to uložíme a já vám jenom narychlo ukážu, jak to vypadá, když jste už profesionální, je to úplně luxus, prostě. Já prostě vám to chci ukázat, protože určitě bude dlouhá doba, než prostě se dostaneme semka. Jo, prostě vidíte takový brnění úplně, jo, čumte. Já už jsem u spáčova chrámu. Jo. Takže vidíte líp to brnění, já vám to ukážu ještě takhle. Prostě jo. Tak vypadáte bez brnění prostě a tak mám ještě tohle a mága. Tady mám ty nejsilnější meč mám 92. Nevím jestli je to Urizel, ale asi ne, protože nevím jestli to bylo jako po česky Urizel, ale fakt nevím. Jestli to po anglicky Urizel a po česky meč strachu, fakt nevím. Ne, meč pomsty, fakt nevím. Prostě. Možná to je Urizel a možná taky ne. Takže teď se vrátíme zase na LP Diamond Studio. 10 minut ještě stále neuběhlo, protože mám prostě bandicam, který je na 10 minut a nerad bych, abyste to nějak, nevím, taky sračky prostě. Možná to udělám delší, ale uvidíte menší střih prostě a než ten bandicam někdy seženu, protože mě blbnul zvuk na frapsu a proto ho nepoužívám. Blablabla. Prostě vy si to můžete číst, víš, začáteční si, já si už to prostě nečtu, ne, už to je jedno. Já už to znám dost dlouho, tady tohle. A to fakt luxus hrát, takže fakt vážně doporučuju. Pokud se nudíte, tak si určitě zahrajte tady tuhle hru, je to prostě fakt luxus. Tady vás prostě naučím i jak třeba to hrát nejlíp. Takže já vám teďka poradím. Čekejte. Takže tab se dává jakože inventář a tady prostě AD. Tady máte prostě na vrchu zbraně, zbroj, magie a tam prostě máte věci. Tady jídlo si doplňujete životy, ještě lektvary tam si taky doplňujete životy, tady jsou vzácný peníze takový. Ale to všechno úplně poznáte teprve tu nejlepší část hry. Takže určitě se můžete těšit na další díly. Já si myslím, že to bude opravdu zábava, protože mě tahle hra úplně luxusně baví, prostě já nevím, jak bych to už řekl, prostě úplně hodně mě baví. Takže z ní budou let's play taky a Minecraft taky, a prostě z jakýkoliv prostě her. Nebudu samozřejmě natáčet jenom z Minecraftu jako Minecraft prostě. Tábora, tady dáte řekl, že se ho v táboře mám navštívit a konec. To jsem vám poradil, abyste řekli, že Diego mě požádal, bych navštívil ho v táboře, jinak vás sem nepustí do toho starého tábora, ti strážci. Je to dost složitá hra, když se prostě v něčím spletete, tak jste v prdeli, jo, takže si tam chcete vždycky uložit. A prostě, když jste zjistili, tak prostě, pokud nevíte, tak prostě se držte mě. Nějak tak jako, můžete si kouknout i na jiný videa, jo, ale prostě odebírejte a lajkujte hlavně.
to hlavně potřebujeme, abyste odebírali a lajkovali. A teď jste si všimli střihu, protože už uběhl 10 minut, ale ještě 2 minuty bych mohl natáčet. Chci pro Gomeze pracovat, tady už to musím číst. No, proč mě nevyzkoušíš? Jsem schopný dělat cokoliv, co mi přikážeš. Jsem připraven vykonat tvůj úkol. Teďka půjdeme na první úkol, který vám určitě ukážu. To musíte vyhnat Mordraga. A máte 2 šance. Můžete s ním zůstat v novém táboře, nebo půjdete do nového tábora, do tady tohohle tábora. A oni prostě potom budete pracovat po tenhle tábor a to je všechno. Potom děláte normálně zkoušku poctivosti, což je taky jednoduchý. Není to na tom nic těžkého. Jenom prostě zajdete do starého dolů a tam od Lana vyzvedete seznam, který potom odevzdáte Diegovi, a pokud budete chtít do nového tábora, tak to musíte odevzdat Laresovi a poté Diegovi. Abyste chtěli, když budete chtít do nového tábora. Určitě nedoporučuji chodit do těch plešatých bláznů. No, obchoduje, no prostě teďka od tebe prosím tě nic nechci. K těm plešatým bláznům, k těm bálům a takový prostě. Protože, říkám, to je už úplně na hovno, tady s těma. Je tam nuda, ani žádný questy prostě. Takže doporučuji nový tábor a hej, ty obchod z rukou, takže jde, to což něco. Ježiš. Ok, tohle jak no, blablabla. Takže jdem, do toho sektovního tábora hlavně nechoďte, prostě tam jsou blázni a určitě nedoporučuji. Takže až tohle video renderuju, máš problém. Teď tohle. Teď mu nakecáte, že si chcete přijet do nového tábora a nakonec pojete semka. On vás tam zavede a už se nevrátí vlastně semka. Ty mě nech. Konec. Já si to ještě uložím, protože v téhle hře se musí prostě hodně ukládat. Protože je tady ještě spousta bugů. Prostě a jak se to bugne, tak jste v píli. Můžete začínat od znova nebo od nejblíže uložené hry. No. Takže teďka půjdeme za tím Mordragem, teď nás zavede do nového tábora. A z nového tábora půjdeme do starého říct Torusovi, že jsme ho odsud dostali. Protože Torus chce, aby jsme se tady toho Mordraga zbavili, aby už nebyl tady v tom táboře, ve starým. A on zůstane vlastně v tom novým a bude v krčmě nějaké. A my se můžeme vrátit do starého tábora, kde nás Torus nějak odmění, nebo prostě se přimluví u Diega. Takže jdem. Jdeš? Ještě si tady uložím, ty vole. Prostě já jsem na to ukládání tak závislý. Já jsem takhle neukládal, ale moc, ale v začátku opravdu hodně musíte. Abyste prostě jako tady z začátku, tady jsou hodně ty bugy, to vím hodně. Jistě prostě. Že on prostě zmizí někde prostě. Jak kdyby se do země propadlo, už se neobjeví v hře. Třeba vy půjdete někam pryč, on tady zůstane. On se vrátíte a on už tady nebude a propadne se jako do země. Už prostě ani jako kdyby nebyl v hře. Takže to je ten bug, který tady je.
to je asi nejhorší. Ale fakt tuhle hru doporučuji. Ještě je 2 a 3 a 4, akorát 3 a 4 už mě moc nebaví. Můžu udělat let's play z 1 a z 2. To jsem nechtěl. Jestli budete samozřejmě chtít a budou nějaký odběry a lajky za tohle. Na něj bych. Jejte, máme úroveň 1. Jinak se bojím celkem, že tohle už, že YouTube nevezme takový dlouhý video. No, nic. Nevím, jak dlouho natačíme, ale asi těch 15 minut. To už. No nic, prostě. No, bojím se, že už uběhne 15 minut, příště si určitě vezmu stopky. Ale tady to ukončíme, protože aby to už mohlo být na YouTube. A určitě spolejte, že další díl už bude se stopkama a bude lepší. Takže já se s vámi loučím a zase u dalšího dílu. Čus.